Ahoj, tady Patrik a vítám vás do dalšího videa. V minulém díle jsme se podívali na 10 plus faktů na toho pána s kněnkem a v dnešním videu se podíváme na jeho opak, aneb Josefa Stalina. Takže se uvař popcorn, no a startuje video 10 plus faktů na Josefa Stalina. Celým jménem Josef Vissarionovič Stalin se narodil 18. prosince 1878 a umřel 5. března 1953 ve věku 74 let. Co jsem já osobně netušil je, že Josef Stalin byl ateista a získal taky pár ocenění. Ale fakt jenom pár, jako například řád rudého praporu, řád rudé hvězdy, Leninův řád a mnohem další. A podle spekulací historiků Josef Stalin nechal z a b i t něco přes 3 až 8,7 milionů lidí. Ale přece na jeho obhajovu většina lidí z MRLA na hladomor. Já se omlouvám, že dělám ty pauzy, ale radši je dělat, než abych pak schytal ban od YouTube. Ale jdeme dál, jako například to, že byl první generální tajemník komunistické strany v Sovětském svazu od roku 1922 až do roku 1952. A taky byl předseda státního výboru obrany od 30. června 1941 až do 4. září 1945. Čtvrtý premiér Sovětského svazu byl od 6. května 1941 až do 5. března 1953, kdy náhle umírá. No a pokud byste chtěli 10 plus faktů například na Donalda Trumpa anebo na zoologické zahrady, které se dělají, no tak dejte like a odběr, protože se snažíme oklamat Social Blade a dát 400 odběratelů dřív než do konce roku. No a u dalšího videa zase čau.